Naučné trasy, které jsou součástí jednak tištěné učebnice a jednak multimediální verze na DVD, máte k dispozici také v elektronické podobě. Konkrétně na DVD mapování lokality Deblínska. Na něm se nachází dvě složky. Prostorová lokalizace bodů naučných stezek představuje vektorovou formu jednotlivých zastavení. Složka prostorová lokalizace liniových tras naučných stezek potom reprezentuje jednotlivé naučné trasy, chcete-li stezky. Máme-li nainstalován program QuantumGIS, můžeme jej využít jako vhodný referenční vizualizační nástroj. Po jeho spuštění si přes nabídku vrstva přidat vektorovou vrstvu, zvolím adresář, v němž mám jednotlivé vektory uloženy. Přidám nejprve liniovou trasu, a následně bodové zastavení. Všimněme si, že trasa zatím nevypadá příliš hezky. Nejprve odstraníme nekonvenční měřítko ve stupních a nahradíme jej měřítkem v kilometrech, popřípadě v metrech. Přes nabídku nastavení vlastnosti projektu za tímto účelem zvolíme vhodný souřadnicový systém. Dále pravým tlačítkem myši můžeme kliknout na název jednotlivých tras po případě zastavení. A zvolíme-li vlastnosti, můžeme upravovat design jednotlivých linií po případě bodů. Zvolíme tedy adekvátní vzhled pro naši vybranou naučnou trasu. A totéž pro naše jednotlivá zastavení. Jednotlivá zastavení si můžeme také popsat. Za tímto účelem použijeme nástroj tvorby popisků, v němž vybereme pole z popisky, které nám reprezentuje označení ID. Zaklikneme vytvoření popisku pro vrstvu. Ostatní volby necháváme tak, jak jsou. Jestliže máme mapu, s níž jsme již spokojeni, můžeme si ji uložit jako obrázek, popřípadě později vytisknout. Přes volbu Soubor uložit jako obrázek uložíme obrázek do námi preferovaného formátu. Zkontrolujeme, zda se nám obrázek korektně uložil. Pokud jsme spokojeni s výsledným exportem, můžeme si takto připravenou trasu vytisknout a vzít si sebou do terénu.